Krásný dobrý den. Já jsem ráda, že jste zavítali na moje stránky a že máte zájem o svoje zdraví a jak vlastně využít koncept, který nabízí společnost LR Health and Beauty Systems. Já vlastně v tomto videu bych vám ráda srozumitelně vysvětlila, přiblížila, proč já osobně jsem se rozhodla vlastně spolupracovat s touto společností a proč jsem se rozhodla vlastně následovat systém. Přestože mám vlastní práci, která mě baví, pracuji v úplně jiném oboru. Já vlastně jsem, řekněme, povoláním, pracuji v technologiích momentálně jako IT analytik, konzultant, buduju svoje vlastní podnikání, buduju svoji klientelu a v podstatě mým úkolem v té běžné denní rutině je vlastně navrhovat systémy, funkčnosti do systému, pomáhat vlastně společnostem v bankovnictví, ve finančním sektoru především teďka, ale i různým startupům, menším společnostem, implementovat vlastně jejich systémy do firmy, do biznisu, případně konzultuju s klienty vlastně, jak by technologie mohly jejich biznisu pomoct. O co ale tady jde, tak zároveň vlastně jsem si uvědomila, že bych potřebovala se o sebe víc starat a vlastně nějakým způsobem si udržovat kondici, výkonnost, tu zdravotní stránku trochu v pohodě. Já nejsem úplně sportovec, ne, že bych respektive musím se k tomu nutit. Musím se nutit k pohybu, když mě baví. A musím se nutit k tomu, abych měla nějaké zdravé návyky, i když nějaké předpoklady tam samozřejmě jsou. I to je důvod, proč jsem se zajímala vlastně, jak si svoje zdraví udržet. Protože jsem za něj vděčná, že zatím celkem funguju a ráda bych fungovala i dál. Společnost Health and Beauty Systems je německá firma a je na trhu již 40 let. Její systém vlastně za mě je úplně geniální, protože vlastně funguje na bázi síťového marketingu. Jde o největší firmy síťového marketingu, jedny z největších v Evropě a v současnosti společnost pracuje ve 32 zemích světa, ve kterých i vy, pokud se stanete partnery, tak můžete registrovat svoje zákazníky a svoje další partnerské linie. Společnost se zabývá vlastně především výrobou doplňků stravy, vlastně pomáhá vám budovat krásu, zdraví, jsou tam, to teď nebudu asi jakoby rozebírat, to není jakoby účel, a pomáhá vám budovat finanční nezávislost a stabilitu. Já bych se zpátky vrátila k tomu, proč jsem tady já. Já LR znám vlastně už nějakých 18 let. Já na první přednášce jsem byla už někdy v 17, vlastně před maturitou. Pocházím z Ostravy, to možná někteří už vědí. A LR vlastně má pro Českou republiku a Slovensko tam pobočku hlavní, odkud se vlastně rozesílají všechny zásilky s produkty dál. Pořádají tam semináře, vlastně, kde člověk může přijít a zjistit o firmě, informace a jak vlastně celý ten koncept funguje. Takže jsem tam přišla, tehdy prostě jsem si vůbec nedokázala představit, když se mi to líbilo biznisově, protože jako jsem business člověk a hodně jsem líbil, už tehdy jsem pochopila ten koncept, že to má smysl, ale zároveň jsem si nedokázala jako já prakticky představit, že bych prostě v tom, že bych pracovala jako v LR, protože prostě jsem introvert, že nebudu oslovovat lidi, prostě
jsem se nezapojila. Nebo zapojila jsem se, objednala jsem si produkty, ale prostě nevěděla jsem, jak dál, ani jsem, prostě nebyl ten čas na to, ten správný čas. Posléze, samozřejmě tak nějak jsem o tom jako tušila, posléze potom před 11 lety jsem potkala svoji současnou sponzorku, vlastně pod kterou nyní, pod jejíž linií nyní, až nyní, teda po těch 11 letech v biznisu vlastně působím. My jsme se potkali, ona mi vlastně přednášku, přednesla produkty LR, přednesla mi její výhody, probírali jsme katalog, já samozřejmě jsem to znala, ale taky jsme se nějak jakože chemicky úplně nedomluvili, že prostě v tu chvíli jsme byli každá trochu jinde. Já jsem řešila ano svoje jakoby existenční problémy, neměla jsem ani třeba peníze na startovací balíček, který stojí necelé 3 000, tak jsem si říkala, jako, že nepřišlo mi to zajímavý, protože jsem prostě nevěděla, jak začít. Ale sledovala jsem v podstatě v zahraničí jiné vlastně osoby, které dělají síťový marketing a dělají ho dobře a postupně jsem se inspirovala od nich, co vlastně znamená tvořit vlastně síť a že to vůbec není tak složité, pokud člověk má tu strategii a já ji mám pro vás. Moje strategie je tvorba pasivního příjmu. Je to i můj velký zájem, byl to vlastně můj velký zájem v podstatě od té doby, co jsem odmaturovala, odešla jsem z domu, tak vlastně mým jediným zájem bylo ne jakože jak vydělat peníze, ale prostě nebo takovou mojí otázkou bylo vlastně, jak to celý přežít tady, jo, jakože jak vlastně uspět, tak bych to řekla. Jo, že jak to člověk má budovat, co má budovat, kde si mám hledat vlastně místo, jako co mám dělat. A i když třeba jsem našla, co mě baví, tak furt tady byla prostě ta ruka nade mnou, jakože a vydělávej a prostě a musíš mít na nájem a musíš mít na jídlo a prostě whatever. Takže to tady bylo vždycky. A zároveň prostě já jsem jako společenský člověk a mám ráda komunitu, takže jako nebyla jsem nikdy úplně jako čistě biznisový člověk, takže mě prostě takové to jenom jakoby ten hon za těma prachama, vlastně já jsem nikdy nevydržela v těch firmách, protože prostě to nebylo moje součást. Což je vlastně další důvod, vlastně další hodnota, vlastně proč jsem se zapojila do síťového marketingu, a to je mimo spousty ní, ke kterým se i dostanu, tak v podstatě lidi. Vlastně ten mindset, vlastně ta změna přemýšlení a to, že můžu říkat dalším lidem, jo, takhle to jde. A to je vlastně ta cesta k té stabilitě, k tomu klidu. A moje vize, moje představa, já bych chtěla, aby prostě tohle, to znamená pasivní příjem z produktu denní spotřeby, to, co já denně používám a kupuju si stejně v obchodu a tu marži dávám prostě někomu jinému, koho ani neznám, tak prostě ji chci dávat sobě a že toto bude standard. To znamená vlastně doplňky stravy, doplňky prostě zdraví, které já stejně používám, tak chci z toho vydělávat za to, že jednak prostě já je spotřebovávám, protože taky používám produkty LR, ale prostě chci z toho mít ty výhody. Jo. A v podstatě opravdu, když to řeknu jako na plnou hubu, tak vlastně to jsou peníze hozené do kanálu, pokud bych šla do lékárny nebo do drogerky, do DMK jinde a vlastně nakoupila si produkty za koncovou cenu koncového spotřebitele, které ani nejsou v takové kvalitě a prostě tvrdila, že něco dělám pro sebe a pro své zdraví a hlavně jako nevyužiju prostě ty výhody. Jo, takže opravdu základ síťového marketingu je vlastně vyměnit produkty, nebo neříkám, že všechny, jo, ale ty, co má smysl pro vás, tak prostě nahradit tím, co bude váš biznis a co vás bude živit a co víte, že je dobré a že je dobré nejen pro vás, ale vlastně i pro ostatní lidi. Vlastně nahrazení produktů v domácnosti není spotřeby. Jo, mně to přijde jako super myšlenka
a určitě jsem tomu přišla na chuť a zaujala mě už tehdy a vlastně dneska si myslím, že to plně realizuju. To znamená, když se vrátím zpátky, před 11 lety jsem potkala teda svoji současnou sponzorku. Před 11 lety ona jako konkrétně mi poprvé představila na kafi příležitost u LR Helen Beauty. Pak vlastně my jsme šli svojí cestou a potom, to je tak možná už vlastně 6 let zpátky, taky jsem vlastně narazila na LR a tu spolupráci jsem chtěla vlastně začít už tehda. Nicméně podařilo se to mnohem a mnohem později, protože zase neměla jsem tam to rozhodnutí. A chtěla bych vám říct jednu věc. Ty začátky, jo. Já jsem vlastně nechtěla spolupracovat, nebo nešla jsem do toho naplno a vlastně teď si to uvědomuju zpětně, nebo když nad tím přemýšlím, tak protože jsem si říkala vlastně, co já těm lidem řeknu. Já nechci oslovovat lidi, nebo ne, že nechci, ale vlastně já jsem se bála. Prostě já jsem vůbec nevěděla, jak, jo. A hlavně mi to přišlo přesně takový, a furt jsem si říkala, co oni na to řeknou a prostě musíme někde otravovat s produktama, které prostě slyšeli 1000krát a nezajímá je to vůbec. A všechny studia a prostě lékařské praxe a už jako dejte mi pokoj, nechte mě jako být vlastně. Ježíš LR zase. A furt jsem to brala jako tímhletím způsobem, ale pak mi vlastně došlo, a je to asi 2 roky zpátky, i vlastně po životních zkušenostech, že vlastně to není vůbec o nich, ale že to je o mně. Že vlastně, že mi to došlo, prostě opravdu jako naplno, jsem si uvědomila, že je úplně jedno, co si myslí lidi ve vašem okolí, protože vy to děláte pro sebe. Vy jako pro sebe budujete síť podnikání. A hlavně si budujete jakoby pasivní příjem. To znamená, že ten cíl je, aby vy jste hlavní bonusy, hlavní část vašeho příjmu vlastně vytvářeli samostatně ze samostatné činnosti objednávání jiných lidí. To, že si někdo přes e-shop objedná produkt, vy proto, když jim to řeknete jednou, odprezentujete, oni pochopí jakoby benefit toho produktu, tak a budou třeba chtít ten produkt používat, tak oni si sami dokážou jít na e-shop a nakoupit si zákazníci. Jo, a vy z toho máte obrat. Stejně tak kvalitní partner prostě dokáže si tvořit tu linii, samozřejmě s vaší pomocí, ale částečně už jako fungovat sám, jo. Takže vlastně tam jde o to získávání příjmu z bonusu, jo, z bonusu z obratu, z hloubkových bonusů za linii, jsou tam prostě, je tam asi 10 různých bonusů, které dostanete vlastně za tvoření svých linií a potom, že oni tvoří svoje linie. A o to jde. To znamená, že cílem, nebo samozřejmě ano, jako je to část té práce, jo, ale vlastně čím dřív začnete, tím dřív vlastně vy se dostanete na takový stupeň, že už bude váš obrat, váš hlavní obrat tvořit jako vaše linie sama. To, že se někdo nakoupí produkt. Jo, a vlastně já, kdybych tohle začala o 10-15 let dřív, tak ne, že dneska jsem jinde, jako ne finančně, o to ani nejde, ale vlastně je tam ta stabilita, ta nezávislost, to, že už přesně nade mnou není ta ruka, já musím každý den do práce, já musím prostě vydělávat, protože když se něco stane, když já prostě onemocním nebo se mi něco stane třeba, tak vlastně nebude nikdo, kdo by za mě převzal tuhle zodpovědnost. A vlastně vy nesejmete ze sebe tuhle zodpovědnost, dokud prostě nenaleznete cestu, která vám ten pasivní příjem zajistí. Samozřejmě jako, a o tom budu určitě mluvit, mám na to i webinář speciálně vlastně na tvorbu a možnosti pasivního příjmu. Určitě jako multilevel marketing, společenský marketing není jediná možnost. Můžete samozřejmě mít nemovitosti, můžete mít prostě jiné digitální produkty, které vám třeba můžou vydělávat. Jako určitě vám, respektive je to část mojí prezentace, kterou dělám na soukromých setkáních a potom v rámci které si můžete zakoupit i webinář, vlastně možnosti pasivního příjmu. Nicméně nic z toho
vám vlastně nepřinese tu stabilitu ve smyslu, že vy byste, jako něco, že vy byste to stejně museli dělat. Jo, vlastně i když tvoříte e-shop, i když tvoříte prostě kurz, tak co jdete domů, vyčistíte si zuby nějakou zubní pastou, pak možná, takže třeba ten můj důvod, nějak se nalíčíte, něco si dáte na pleť, něco si dáte na zdraví, možná prostě, když chcete zhubnout, tak si koupíte nějaký doplněk stravy. Jo, nějaký koktejl prostě, nebo nějaký hubnoucí, nějakou polívku hubnoucí instantní, jo, prostě něco. Takže stejně vy se jako nezbavíte té svojí existence, že jo? Jo, jako když to řeknu takhle. Takže vlastně a proto si myslím, že toto je příjem budoucnosti. Že síťový marketing je příjem budoucnosti právě v tom kouzlu, že vy vlastně spotřebováte věci denní spotřeby a na tom vyděláváte. A ty produkty jsou kvalitní, oni jako musí být kvalitní, protože jinak by ta společnost nepřežila na trhu a nepřežila by ani, nebyla by tam ta konkurenční výhoda oproti ostatním produktům prostě v maloobchodních řetězcích. Takže oni musí být lepší obecně, jo, než prostě klasické, řekněme, spotřební zboží, které my tady kupujeme, na které jsme zvyklí. Takže určitě tohle je velký důvod. Jinak potom samozřejmě jsou potom pro partnery k dispozici i materiální výhody. A můj druhý vlastně důvod byl autokoncept. Vy v podstatě velmi jednoduše můžete získat od firmy auto, na které ona vám vlastně poskytne autobonus. Je to vlastně forma leasingu, ale dotovaná firmou. Začíná to na 5 500 korun měsíčně, ale auto si můžete objednat v podstatě už za splnění vlastně pozice junior týmového manažera, s tím, že tam je potřeba mít akorát 2 vlastní linie a celkový obrat 4000 bodů, což není zase tolik, jo, ale vlastně chci tím říct, že vlastně firma neustále odměňuje, a vím to sama na sobě, vlastně odměňuje už od prvního okamžiku dárkama, motivačníma bonusama. Je to jako nesmírně příjemný a šetří vám to peníze i v tom biznisu, který vy se snažíte rozjet. Neustále vám pomáhá a je to neskutečně, je to fakt jako vlastně magic, za mě magie úplně, jak se sčítají ty bonusy a jak vlastně funguje vlastně bonus z obratu vašeho týmu a z těch jednotlivých linií a z nákupu a tak. Nechtěla jsem nikdy platit za vlastní auto, nechtěla jsem si kupovat z vlastních prostředků auto. Takže pro mě toto je a byla hlavní motivace, proč vlastně v LR začínat. Dále je to určitě stabilita. LR jako možná jediná dokonce v Evropě nabízí garantovaný vlastně bonus, vlastně stálý příjem, který vlastně od manažerských pozic v podstatě začíná na 8 500 korunách měsíčně. Je to vlastně garantovaný příjem, který vy vlastně dostanete. To jiná firma marketingová, social marketingová jakoby nedělá. To znamená, myslím si, že k vašemu platu je toto super start. Pak samozřejmě ty bonusy za organizačního manažera 56 000 korun, stříbrný organizační manažer až 200 000 korun, za týmového manažera je to tuším 30 000 korun. Jo, takže prostě firma vám nabízí i garantovanou složku za to, že pracujete. Vaše networkingová síť je děditelná, takže určitě prostě, když se něco stane, tak přechází na dědice a vlastně veškerý obrat potom z vaší linie, z vaší vlastně sítě. Já se ještě možná vrátím v podstatě cílem toho, nebo jakoby já v podstatě
jsem aktivní ve své stále práci, chci být aktivní v technologiích, baví mě to, ale zároveň vím, že prostě chci do týmu lidi, kteří jsou taky specialisti, jsou experti na to, co dělají, ale zároveň si uvědomujou, mají tam prostě ten business mindset v tom, že musí se nějak udržovat, něco se sebou dělat a chtějí prostě tímto způsobem získat stabilní zdroj vedlejšího příjmu a zajímavé benefity. Já když to vezmu první 10 let v mé práci v IT, prostě byly tak různorodé projekty, které se střídaly od 3 měsíců po půl rok. Já neustále střídám a střídala jsem projekty. Cokoliv se stane, když někdo se ráno vzbudí, když to řeknu takhle, a změní názor, tak prostě ty specialisty mě kolikrát třeba se opravdu stalo, že mě z toho projektu odvolali a já v podstatě jsem si musela hledat nový projekt z různých důvodů. A vlastně po těch 10 letech vlastně mi došlo, že chci tam mít tu stabilitu. Samozřejmě já jako buduji ve své firmě nebo ve svých zakázkách, ale není to prostě takové to, že musím u toho sedět, musím u toho být já. Jo, není to vlastně, chci mít ještě za zády něco, co mi právě ten stabilní příjem vytvoří. A zároveň mě to baví. A ty produkty používala bych je a to prostě LR je. Tohle mi nedá žádná nemovitost, i kdybych jich měla prostě 20. S tím jenom starost. Vlastně musíte neustále tu nemovitost spravovat. Mě to nebaví. Jo, já vlastně se chci starat o sebe, chci se starat o IT, chci se starat o technologie a chci prostě fungovat. A chci fungovat dlouho až do důchodu a chci být zdravá, protože zdraví je to, co mi umožňuje dělat moji práci. A chci se bavit s lidma a chci tvořit svůj příjem na základě obratu svých linií, ne na základě vlastní činnosti. A potom ještě jsem měla jeden takový důvod a to byl čistě soukromý. Já jsem prostě se potřebovala přinutit, aby vypadala dobře. A možná jako ti, kteří mě třeba viděli v práci, tak já se moc jako nelíčím. A dlouho vlastně jsem se nemohla dokopat k tomu, když to tak řeknu, prostě se sebou něco dělat, prostě se mi nechtělo jakoby vlastně v tom schonu, v tom stresu. Teďka jsem si upletla na sebe bič, že už musím. My máme opravdu kvalitní profesionální kosmetiku Zeitgard Signature a je úplně úžasná, pečující a já jsem teď nucená ji používat každý den. Takže v podstatě nejenom, že mi to pomáhá v biznisu, ale i líp vypadám, pomáhá mi to i v osobním životě a i v navazování nových kontaktů. Jo, takže jestli jste žena, ale i muž, prostě jestli potřebujete, nebo jste třeba na manažerské pozici, a on to tak nevypadá, ale prostě potřebujete vypadat i nějakým způsobem reprezentativně a věřte, že to není jednoduché, když prostě jste pořád na cestách, neustále řešíte jakoby operativu, tak jako já obdivuju všechny, prostě, kteří dokážou ještě ráno vstát a nalíčit se a udělat si něco s vlasama a prostě obléct se hezky a v tom všem fungovat na nějaké reprezentativní úrovni. Takže pro mě to byl důvod vlastně jakoby jak v podstatě zlepšit svoje fungování. O zdraví, do výživových doplňcích, vlastně podpoře zdraví, podpoře metabolismu určitě budu mluvit XY krát, takže to určitě přijde v dalších potom videích i případně jiných partnerů, sponzorů. Přemýšlím ještě, co jsem vám chtěla říct a neřekla jsem. Je to trochu obšírnější. Určitě, jaké jsou další kroky. Pokud máte pocit, že je pro vás tato příležitost a že se chcete dozvědět víc, vlastně jak funguje systém LRLM Beauty, případně chcete i zkusit produkty, tak prosím není nic jednoduššího, než se registrovat na moji vlastně nezávislou, prostě nezavazující schůzku
na 30 minut, kde vám online nebo na kafi, pokud jste z Prahy, vlastně vysvětlím nebo řeknu vám ještě jednou ty hlavní benefity a co máme za produkty a případně vám už pomůžu s registrací, to znamená, vy si můžete zakoupit startovací balíček, vlastně kde máte jakoby na vyzkoušení ty základní produkty, případně prostě jiný produkt, který vás bude zajímat a můžete začít vlastně spolupráci. Případně se potom domluvíme dál, jak vás vlastně dostat do týmu, jak vás zapojit do týmového vzdělávání, do vlastně programu, kde vlastně se můžete dozvědět víc, jakým způsobem svůj konkrétní biznis rozjet a pomůžu vám i s produkty, případně i s doporučením, co zrovna pro vás je vhodné. Jo, jestli zdraví, jestli prostě diety, jestli krása, jo, líčení, vůně, parfémy, dárečky. Jo, takže určitě se prosím zaregistrujte přes můj web lr.evacernikova.com. Tak jo, nevím, jestli jsem řekla všechno, co jsem chtěla, budu se na vás moc těšit, pokud se rozhodnete věřit produktům LR, které prostě jsou kvalitní a jsou nejlepší na trhu, tak určitě budu velmi vděčná, pokud můžeme spolu jít tou cestou a pokud se zaregistrujete a vyzkoušíte sami na sobě příležitost, vlastně, kterou LR nabízí a jestli vám dává smysl vlastně, co jsem vám teď sdělila, tak určitě se neváhejte prostě přihlásit na tu schůzku, je tam online kalendář, takže si to rovnou zabukujte nebo mi dejte vědět a prostě domluvíme se na konkrétní spolupráci. Tak jo, moc krát děkuji a přeji hezký den a hodně úspěchů ve vaší práci a v tom, co milujete, v tom, co děláte rádi. Pěkný den.